První poprázdninové zpravodajství městské televize Otrokovice nemůže začít jinak než ve škole. Pondělí 2. září totiž po 2 měsících volna opět usedli do školních lavic v Otrokovicích stovky žáků i studentů. Pro mnohé z nich to byla cesta první, jiní zase absolvují svůj poslední rok na základní či střední škole. S kamerou jsme se podívali do všech 3 základních škol ve městě. Například v Mánesově základní škole přivítali učitelé i vedení města prvňáčky tradičně ve školní jídelně. V letošním školním roce přichází do prvních 363 žáků, snad jsou tady všichni, se kterými počítáme, protože ještě v průběhu přípravného týdne jedna maminka, žákyně od Mongolska, odcházeli do Prahy, takže to číslo vám neřeknu na 100%, ale tak pokud budou ve 3 třídách, tak zhruba po těch 21 žácích, takže si myslím, že to bude pro děti velmi dobré. No a pár žáků přišlo i z jiných škol. Každý ředitel samozřejmě chce těch žáčků co nejvíc a pro mě velkým překvapením bylo to, že nakonec se ukázalo, že máme 17 odkladů školní docházky, což si myslím, že je velmi hodně. Vaše škola se zaměřuje především na co? Co můžete nabídnout žáčkům? Naše škola historicky vlastně nabízí širokou paletu jazyků, čili to je naše priorita. Poněkud se nám situace zkomplikovala zřízením 8letého gymnázia tady ve vedlejší budově, takže žáci, kteří z jiných obcí chodili k nám, dnes míří po 5. třídě na vedlejší gymnázium. Pochopitelně hodně teda sportujeme, nejenom v rámci třeba pohybu do škol, projektu města, ale jsme úspěšní v mnoha dalších disciplinách. A jde nám o harmonický rozvoj dítěte, tak je to všechno, co k tomu patří. To je taky práce na školní zahradě, to je taky práce tady na v terénu, úprava okolí školy, sběr, adopce na dálku, projekty, čili to asi nelze něco takto jednoduše vytknout před závorku. A taky se tu dobře vaří? Tak já jsem toho etalonem. Ano, děvčata opět postoupila do celostátního kola, kde skončili na děleném 4. místě, takže jim samozřejmě touto cestou gratuluji a blahopřeji k nemalému úspěchu. Já mám trošku ty pocity smíšené, protože já to vnímám za prvé z pozice starosty města, ale také za druhé z pozice kantora. Já říkám zcela otevřeně, že toto jsou takové ty nejpěknější dny v tom roce, protože školním tedy, protože pravidelně se ptáme děti, jak se těšili, jestli se těšili, netěšili, a tady byla naprostá zhoda, všechny děti se těšili. Já můžu říci, že to bylo výjimečné, protože někde to přece jenom trošičku bylo, že měli zkušenosti, že měli bratra, sestru, kteří už byli starší a tam se i objeví třeba nějaké problémy. Takže tady to vnímají všichni takto. A moc bych si přál, aby to vydrželo hodně, hodně dlouho. Zároveň jsem byl velice mile překvapený tím obrovským množstvím rodičů, prarodičů, známých, kteří přišli doprovodit své děti do první třídy. Já jsem vzpomínal jednu příhodu, když já jsem šel do první třídy, a to si pamatuju dodnes, kdy jsem požádal maminku, aby se mnou nešla, protože jsem chtěl být za chlapa. A ona samozřejmě byla, ale schovávala se tam někde v pozadí za ostatními rodiči. A tady se mně moc líbí, že jsou v podstatě všichni natěšení a jsou připraveni si udělat hezký den. Slavnostního uvítání se dočkali také prvňáčci v základní škole TG Masaryka. V letošním školním roce jsme přijali 68 dětí do 3 prvních tříd. Ty počty dětí jsou trošku rozdělené nerovnoměrně, protože do jedné první třídy jsme přijali 2 žáky, kteří potřebují do pomoci práce asistenta pedagoga. A jsme rádi, že máme takový velký počet, protože jsme rádi, když se nám počet dětí v naší škole zvyšuje. Připravili jsme pro ně plno zajímavých akcí, pokud se, co se týče prvňáků, tak je to od pasování prvňáčku přes pohádkovou školu a mnoho dalších aktivit. Co se týče aktivit pro další, větší děti, tak jsou to již naše tradiční projekty, jako je projekt recyklohraní, sběr elektrospotřebičů,
budeme pokračovat v projektu Zdravá škola, budeme pokračovat v projektu Férová škola, to znamená, že se pyšníme jakýmsi titulem, že ke všem dětem přistupujeme úplně stejně, bez rozdílu jejich handicapu či jakéhokoliv jiného postižení. Budeme trošku rozšiřovat práci s výpočetní technikou, a to víte, že v loňském školním roce jsme testovali výuku s pomocí iPadu v jedné třídě. Pro letošní školní rok rozšíříme tuto práci i v sousední třídě, takže budeme mít jakési porovnání, jak to všechno funguje. Čeká nás jedna velká akce, a to je zateplení školy, které začne v průběhu měsíce září, a další etapa jaksi rekonstrukce školního hřiště, takže doufáme, že i za jaksi bojovějších podmínek tyto akce zvládneme, a jsme rádi, že zřizovatel nám takovýmto způsobem vychází vstříc. Město Otrokovice se školství věnuje dlouhodobě, a to nejenom první školní den, kdy přijdeme a pozdravíme prvňáčky, anebo poslední školní den, kdy rozdáme vysvědčení žákům 9. tříd, ale věnujeme se i během roku školství obecně docela systematicky, a ta finanční podpora je řádově v jednotkách či desítkách milionů korun ročně. Dnes jsme tady spolu s Koukánkem Bryšou přivítali první školní den dětí v základní škole Tomáše Garrigua Masaryka na místní části Střed. Tato škola v nadcházejícím roce do konce roku projde několika investičními akcemi, které by měly zlepšit kvalitu prostředí zde. Ta nejzásadnější je zateplení, kde se nám podařilo získat mnoha milionovou dotaci z operačního programu Životní prostředí, a budeme zateplovat tuto školu. Ta investiční akce bude spuštěna během září a do konce roku měla být dokončena. Další investiční akce, která se ve škole počítá a bude realizována, tak je třetí etapa místního hřiště pro žáky základní školy, kterou bychom chtěli zrealizovat také do konce roku. No a ve výhledu mohu dnes již říct, že se nám podařilo, byli jsme úspěšní a získali jsme dotaci na přírodovědné učebny. V každé ze tří základních škol bychom chtěli v příštím roce vybudovat přírodovědnou učebnu, tak jak jsme v projektu namysleli. Takže z toho výčtu je patrné, že těch aktivit, které se ve školách investují, je hodně, a taky nesmím zapomenout aktivity nejenom ty tvrdé, ale takové ty měkké. To znamená projekt Zdravý pohyb do škol, který realizujeme od 17. září 2012, tak nám běží, realizujeme ho dále, budeme v něm pokračovat. Na Trávníkách, stejně jako v jiných školách, šli prvňáčci do svých tříd společně s rodiči i dalšími příbuznými. Letošní školní rok jsme zahájili s 62 prvňáčky, přišli všichni, no a prvňáci budou chodit do tří prvních tříd. Co všechno jste pro ně přichystali? Pro první třídy máme letos dvě novinky. Ta první je, že se trošku chceme zaměřit na logopedickou péči, protože každoročně vlastně chodí čím dál tím víc dětí, které mají nějaké problémy s výslovností, takže určitě paní učitelky budou zařazovat takové nějaké logopedické chvilky v průběhu výuky, a pokračovat potom bude paní logopedická asistentka ve školní družině. No a tou druhou novinkou je taková trochu jiná výuka matematiky. Budeme zkoušet vyučovat matematiku z prvky podle pana profesora Hejného. Tam jde o to, aby ty děti si už od začátku vybudovali dobré matematické představy, tak aby jim to vydrželo potom ještě i na druhý stupeň. No a jednoduše řečeno, budeme je učit přemýšlet a řešit problémy. V souvislosti s matematikou se v poslední době hovoří o finanční gramotnosti. Budete se věnovat i tomuto tématu? Tam samozřejmě na to jsme nachystaní, protože škola vlastně už od loňska se zapojila do projektu základní školy Bánov z evropských peněz. Pořádá to společnost Rozumíme penězům, no a je to o finančním vzdělávání žáků. My jsme vlastně tu finanční gramotnost zařadili jako samostatný předmět v 9. ročníku, kde tím projdou všichni deváťáci, no a máme to připraveno tak, že budeme mít nachystánu metodiku pro učitele. Děcka se můžou těšit na to, že budou pracovat ve skupinách prostřednictvím notebooku a opravdu si namodelují takové klasické fungování v běžné rodině. Z druhé strany si zase rodiče nemusí bát, že z nich budeme tahat, jaké jsou rodinné poměry a kolik peněz měsíčně přijde do domácnosti, ale opravdu třeba ti, co jsou lépe situovaní, si zkusí, jaké je to žít ze sociálních dávek. Takže budeme chystat děti do života, tak jak to máme v názvu našeho školního vzdělávacího programu. V souvislosti se základní školou Trávníky se mluví také o legendární, dnes už legendární školní zahradě. V jakém je stavu? Školní zahrada je ve stavu, si myslím, že připraveném. Opravdu už to máme vzrostlou zahradu, kterou využíváme k výuce nejenom přírodopisu, ale spousty dalších předmětů. No a ten letošek jsme zaměřili, tak jak vždycky míváme celoroční, celoškolní projekt, tak opravdu jsme se do té přírody obrátili. Motivační název je Krok za krokem přírodou. No a prostřednictvím přírody bychom právě chtěli poznávat spoustu věcí.
Tak a zaměřit bychom to chtěli na to, že děti by měly nejenom poslouchat to, co jim kdo řekne a aby učitelé poznatky jako hotové předávali, ale chceme, aby se trošku dostali do role badatelů a opravdu učitelé jim byli jenom průvodci na té cestě za poznáváním světa. Já jsem dneska navštívila základní školu Trávníky, abych se podívala, kolik těch prvňáčků nám do těch tříd nastoupilo. Zjistila jsem, že jsou tady 3 třídy a přes 60 prvňáčků, takže jsem všem popřála, aby se jim ve škole líbilo, aby měli hodnou a příjemnou paní učitelku, aby se rychle naučili číst, psát a počítat, aby dostávali samé jedničky a zkrátka, aby ten první ročník byl pro ně moc a moc příjemný. A rodičům jsem popřála samozřejmě hodně pevné nervy a hodně trpělivosti, kterou budou určitě potřebovat. Za stavebního ruchu zahájilo školní rok také Otrokovické gymnázium. Za prvé to zateplování, to byl velké martyrium, které proběhlo přes prázdniny, ale snažíme se tu budovu dostat do původní baťovského rázu, takže musím říct, že se to daří. Budova vevnitř je opravená, byť během prázdnin spadly stropy horního podlaží, takže v této chvíli ale žáci mohou standardně nastoupit, takže to se nám podařilo. A pokud jde o to, co škola nabízí, tak samozřejmě škola je i nadále ve stavu jedné třídy 8letého studia, jedné 4leté a velice rádi přivítáme nové budoucí žáky tady v těchto oborech. No a žijeme samozřejmě přípravou vyvrcholení 60. výročí založení školy, které proběhne 23.11. tohoto roku, na které teda samozřejmě zveme všechny absolventy a všechny bývalé i současné žáky školy. Ten den bude otevřena škola od rána a v 17 hodin pak začne slavnostní akademie v Otrokovické besedě, kde teda očekáváme, že absolventi se přijdou podívat na tu akademii a následně je tam pro ně nachystáno posezení. Historicky první školní rok, co by spojených středních škol, odborné a průmyslové, byl zahájen ve sportovní hale na Štěrkovišti. Chystáme slavnostní zahájení nového školního roku, který je pro nás nový i tím, vlastně, že se dvě školy slučují dohromady. To znamená, vzniká nová střední průmyslová škola Otrokovice, která se bude snažit velmi silně vymezit na technické a přírodovědné vzdělávání. Co to bude znamenat pro potenciální studenty? Tak, jak jsem řekl, budeme se snažit opravdu velmi silně odborně vymezit a budeme se snažit postavit určitou protiváhu tomu vlastně všeobecnému vzdělávání. Jaké obory budete nabízet nebo nabízíte? Nabízíme tytéž obory jako v předchozích letech. Všechny obory jsou vlastně uvedeny na našich webových stránkách www.sosotrokovice.cz. Přesto zkuste říct aspoň ty prioritní obory, na které se zaměřujete. Z těch maturitních oborů jsou to obory zaměřené na chemii, aplikovaná chemie a další potom samozřejmě naše vlajková loď, to je management turistických služeb. Z těch učebních oborů samozřejmě jako v předchozích letech jsme zaměření do směru strojírenství, stavebnictví, služeb i elektro a všechny učební obory vlastně pokrývají celou nabídku všech učebních oborů. V poslední době se stále hovoří o snižování počtu studentů, snižování počtu učňů. Jaký je stav u vás? V této chvíli jsme celkem spokojeni s náborem. Stav žáků je přiměřený tomu, co jsme očekávali. Předpokládám, že naše škola, co se týká klesajícího počtu studentů, už se odrazila ode dna a v příštích letech bude stoupat. Dneska je první školní den pro střední průmyslovou školu velice významný, protože se průmyslovce splnil takový jeden velký sen, i když trošku oklikou, a to, že průmyslovka chtěla být velkou školou. Vždycky jsme si přáli být aspoň 16 třídní školou a teďka máme těch tříd hodně přes 20, takže najednou se střední průmyslová škola Otrokovice stává velkou průmyslovou školou ve Zlínském kraji. Škola má za sebou bohatou historii, prožila mnoho krásných chvil, vzdělala tisíce žáků a já věřím, že dnešní den je začátkem dalšího velkého rozmachu průmyslové školy.